Trojúhelníky, cvičení 4. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Úkol zní, vypočítejte, kolik milimetrů měří strana B. Výpočet si ověřte měřením. Prohlížím obrázek, trojuhelník ABC, ale tady už je něco zjištěného. O jako obvod celého toho trojuhelníku rovná se 190 mm strana C rovná se 90 mm a já si to začnu zrovna psát do toho trojúhelníku. Čili proti vrcholu C leží strana C a ta měří 90 mm. Strana A, tak ta leží proti vrcholu A. Strana A rovná se 30 mm a my nevíme tu stranu B, ale víme, že celý ten obvod, všechny tři strany, měří 190 mm. Čili jak já to vypočítám? Já to vypočítám tak, že od toho celého obvodu odečtu ty dvě strany a tím získám tu zbývající třetí stranu. Tak to zkusíme. To je 190 mm je celý obvod. Odečtu. A teďka mám dvě vlastně možnosti. Buď můžu odečíst postupně jednu a potom druhou stranu. A nebo ty dvě strany dám do závorky. Sečtuje tak plus 30 mm. A vypočítám. Takže. Zvolil jsem si tuhletu. Elegantní metr, ten elegantní postup. 190 mm. Minus v závorce je 120 mm. Závorku musím vždycky počítat nejdřív. Takže 190 minus 120 mm je rovná se 70 mm. A to je můj výpočet, čili strana B. By měla měřit 70 mm. Vezmu si pravítko a přepočít, přeměřím. Dobrý. 7 cm, 1 cm rovná se 10 mm, čili 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 mm. Ano, strana B měří 70 mm. Pro jistotu ještě řešení, ale nespletli jsme se v žádném případě. Tohle je zajímavý úkol. Čili já mohu znát celý obvod, znám jenom některé strany, nejlépe dvě, a tu třetí dokážu velice lehce dopočítat tím, že od celkového obvodu ty dvě strany odečtu a zbude mě délka té třetí. To je zajímavý, to by se někdy mohlo hodit.